Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa, kdy v dnešním videu si opět přečteme nějakou creepypastu a dnešní creepypasta, jak už z názvu můžete vidět, nese název Podzemí, kterou napsal Mike K, takže mu za to děkuji a v popisku videa budete mít odkaz na tuhle creepypastu, takže můžete si ji přečíst sami či podpořit autora. Každopádně mě nezbývá nic jiného, než vám popřát příjemný poslech a jdeme na to. Podzemí. Jako 15letý jsem si zamiloval prozkoumávání opuštěných budov. Sledování videí o prozkoumávání starých budov na YouTube mě už nebavilo, a tak jsem přemluvil sestru, aby šla se mnou a prozkoumala ho se mnou. A tak jsme se vydali prozkoumat jednu starou a opuštěnou budovu na kraji města, co bylo jen pár ulic od našeho domu. Tehdy jsem nevěděl, co to bylo za budovu. Myslel jsem, že byl nějaké rodiny. Kdybych to byl věděl, kdybych věděl, co se stane, nikdy bych do toho nezatáhl svou mladší sestru. Připravil jsem si vše potřebné. Baterku, foťák, šátek, rukavice, černé oblečení a tajně jsem taky přibalil teleskopický obušek a nějaké své nože. Napsal jsem pár přátelům, kam jdu, a připojil taky fotografii, kde mám srovnané věci připravené na výlet, když Adriana vešla do pokoje. Jdeme? Usmál jsem se a přikývl. Máš svůj šátek? Adriana chvíli stála a pak odešla. Za chvíli se vrátila s šátkem v ruce. Tady. Prohlásila a ukázala mi svůj zelený šátek. Zavrtěl jsem hlavou a pak jí podal jeden ze svých šátků. Na, tady. Potřebujeme se zamaskovat. Adriana šátek vzala a uvázala si ho kolem krku. Už můžeme? Jo, můžeme. S těmito slovy jsem si nasadil batoh na záda a odešli jsme hlavním vchodem. Když jsme stáli před budovou, pokynul jsem sestře, aby si nasadila šátek. Když to udělala, vytáhl jsem z batohu nůž a podal ho Adrianě. Co to je? To kdyby nás někdo ohrožoval. Neboj, nic se nestane. Je to jen pro jistotu. Nic neřekla, jen si vzala nůž a já s rychlým máchnutím otevřel teleskop. Rozsvítil jsem baterku a posvítil na vchodové dveře. Na zemi ležely střepy z vymlácených dveří, plechovky a v rohu jedné přilehlé místnosti vykukoval roh madraca. Posvítil jsem na ní a řekl: Podívej, třeba tu žije Pepa. Sestra se rozesmála nad vzpomínkou na místního bezdomovce. Vešel jsem dovnitř otevřenými dveřmi a posvítil na dveře v chodbě. Bylo to jako na videích z internetu. Bílá omítka, vymlácená okna, vysazené nebo rozbité dveře a stěny pokryté grafity. Nahlíželi jsme do dveří v chodbě, až jsme došli ke schodům. Pousmál jsem se a otočil se na Adrianu. Bojíš se? Ne. Dalo mi práci udržet tvář nehybnou, abych se nezačal usmívat. Fajn, teď mě prosím doprovoď. Položil jsem nohu na první schod a Adriana už začala couvat ke vchodu. Já na tebe počkám venku. Otočil jsem se na ní trochu podrážděně. Co? Ne. Proč jsem tě sem teda bral? Musí mi krýt záda, potřebuji tě. Mně se to nelíbí, pojďme radši domů. Hele, chci zůstat tady sama, nebo půjdeš se mnou? Nemusel jsem dlouho čekat. Přiběhla ke mně a přitiskla se k mému boku. Baterkou jsem namířil na schody a najednou jsem si vzpomněl, že jsem si sebou vzal foťák. Počkej chvíli, chci si to natočit, abychom měli památku. Hrabal jsem se v batohu a vytáhl velký Nikon a spustil nahrávání, abych natočil celé horní patro. Pomalu jsem posvítil na celý prostor zleva doprava. Všude kolem byl nepořádek. Poházené nedopalky, špinavé kusy látky a v rohu místnosti byla hromádka, no zřejmě tu už delší dobu žil bezdomovec. Ségra, byl tady Pepa. I když jsem to vyslovoval s pobavením, ještě pevněji jsem sevřel rukojeť teleskopu. To je nechutný. Lidi se někdy prostě neumí chovat. Odvrátil jsem se od Adriany a pokračoval v průzkumu patra. Po pravé straně od schodiště byly prázdné dříve prosklené dveře vedoucí na balkón. Venku ležela převrácená židle, bez sedátka a kolem ležely kousky střešních tašek a kousky zdiva. Celý interiér byl vymalovaný na bílo, ale stěny byly buď hnědé od špíny, nebo prostě plesnivé, zřejmě od toho, jak jsem při dešti zatékalo. Vykoukl jsem ven, vyfotil jsem si balkón a šel dál k další místnosti. Máš ten nůž, co jsem ti dal? Jo, tady. Řekla a ukázala motýlek. Fajn. Tamhle je nějaká místnost. Na boj je to příliš těsné, takže zůstaneš tady, dobře? Cože? Ne, já tady sama nezůstanu. Adriano, kdyby se tam někdo schovával a chtěl ti ublížit, nebudu tě moci ochránit. Na boj je ten
Na boj je ten prostor moc těsný, takže tě nemůžu ochránit, rozumíš mi? Adriana jen tiše přikývla a postavila se ke stěně. Máš baterku? Nebyla to otázka, spíš jen formalita. Přitom jsem automaticky sáhl do kapsy od batohu a podal jí malou svítilnu. A ne, že ji odřeš. Otočil jsem se a vyrazil vpřed ke vzdálené místnosti. Při průchodu chodbou jsem držel v levé ruce baterku a v pravé ruce teleskop. Přes rameno mi pak visel foťák. Na levé straně byla nějaká místnost s velkým oknem do chodby. Na bocích a vrchní hraně okna byly ještě zbytky z obložení. Byla to úzká chodba, přes kterou byla natažená šňůra až dozadu do poslední místnosti, kde na ní byla pověšená bunda. Tedy, alespoň jsem si chvíli myslel, že je to bunda. Na zemi se povalovaly konzervy od různých salátů a také igelitky z obchoďáku ve městě. Vyšel jsem do zadní místnosti, kde jsem sejmul z ramene foťák a chystal se fotit. Když jsem si něčeho všiml, byl to zvuk kapek, které padaly na podlahu. Podíval jsem se na strop a hledal skvrny, kterými by mohla prosakovat voda, ale žádnou jsem tam nenašel. Nakonec jsem se rozhlížel po místnosti, až mé oči upoutala bunda visící u vchodu. Odkapávalo z ní něco tmavého. Ve světle z baterky to mělo jasný rudý odstín. Hrůzou jsem vyjekl, když jsem si uvědomil, na co se to dívám. Byla to horní půlka lidského těla. Když se ta věc pomalu otáčela, jasně jsem rozpoznal ruce a hlavu. Vlasy mu visely přes obličej, takže jsem nepoznal, o koho tedy šlo. V tu chvíli mě ani nenapadlo, že by mohlo jít o někoho, koho bych znal, a ani jsem to nechtěl vědět. Zastavil jsem se směrem a otočil se ke schodům, když Adriana zaječela. Adriano? Rozběhl jsem se za Adrianou. V tu chvíli jsem dostal ránu do hlavy. Probral jsem se na zaprášené podlaze na kraji chodby. Místnost byla naprosto prázdná a tichá. Jen na zemi byly rozpoznatelné stopy, které vedly ke schodům. Snažil jsem se co nejrychleji postavit, ale neměl jsem dostatek síly, takže jsem se zvedal, jako bych byl opilý. Sešel jsem schody dolů a zavolal Adriano! Nakonec jsem se zkusil podívat do sklepa. Když jsem stál pod schody, opíraje se o stěnu, rozhlédl jsem se kolem. Tohle jsem čekal. Byla to slepá ulička, jen malá místnost. Pak jsem si ale všiml stop povlečení, které vedly do zdi. Odsunul jsem dřevěné palety a uviděl průchod. Klekl jsem si na kolena a vlezl dovnitř. Viděl jsem, že bych měl zavolat policii, ale měli bychom problém i my, protože jsme vlezli na soukromý pozemek. Rodiče o tom nevěděli. A když jsem se vydal dolů do chodby, nebyl zde žádný signál a kdybych ztratil čas návratem na povrch s telefonátem na linku 158, má sestra by už mohla být mrtvá. Tu možnost jsem sice zavrhl, ale vždycky existuje jistá pravděpodobnost. Takže jsem neměl na vybranou. Pokračoval jsem dál v šoupání po kolenou úzkou chodbou. Nakonec jsem prolezl na konec chodby a vylezl ven. Byl to zvláštní pohled. Chodba s asi 10 dveřmi po obou stranách. Na všech byly štítky. Sklad 1 až 10. Přešel jsem ke dveřím na konci chodby a vzal za kliku. Dveře trochu zapískaly v pantech, ale jinak nedělali žádný hluk. Za nimi byla místnost ve tvaru obdélníku a celkem 5 dveří. Všechno to mělo zvláštní až vojenský režim. Na každých dveřích byl štítek s názvem, jaký účel měla plnit. Nakoukl jsem do všech. Jídelna, ložnice, koupelna, strojovna, pracovna. U těchto dveří jsem se zastavil se svíravým pocitem břiše. Otevřel jsem dveře a to, co jsem uviděl, mě opravdu šokovalo. Na stěnách bylo nářadí jako u nás doma v dílně. Jenže s tím rozdílem, že my v dílně neseřizujeme zbraně. Jako první tam byl stůl se samopalem ve svěráku. Na stole ležely různé kolimátory, optiky a dokonce i lasery. Hned za stolem byla vysoká plechová skříň. A nakonec na stěně visela mapa s vyznačenými body. Trochu jsem se do ní zahleděl. Uvědomil jsem si, proč tu jsem. A tak jsem pokračoval v pátrání po Adriáně. Najednou se ze strojovny ozval hluk. Rychle jsem otevřel dveře a uviděl velký generátor a jeho zálohu. V zadní části místnosti jsem uviděl pootevřené dveře, ze kterých vycházelo slabé světlo. Na nic jsem nečekal a rozběhl se k ním. Rozrazil jsem je a ihned začal křičet z plných plic. Moje sestra ležela na stole, rozřezaná na kusy. Vlastně jen to, co z ní zbylo. Na stole ležely její končetiny, zbaveny masa. Byla jako rozložená propiska. Končetiny byly odděleny od těla. Jediné, co zůstalo pokryté masem, byla hlava a trup. Celý stůl byl pokrytý krví a šmouhami. To jí dokazovalo to, že Adriana byla ještě naživu, když jí zmrzačili. Začal jsem brečet. Jistě,
V zombie filmech bylo plno umělých těl, ale vidět to ve skutečnosti a ke všemu vlastní sestru bylo o hodně jiné. Cítil jsem bolest, jakou jsem nikdy nezažil. Nohy se mi podlomily a já padl na kolena a brečel. Pak jsem se pozvracel na podlahu pod stolem. Hlavou mi míjely vzpomínky na dnešní večer a hledal jsem okamžik, kdy jsem to mohl změnit, zabránit tomu. Nemohl jsem uvěřit tomu, že má sestra je mrtvá. Nechtěl jsem tomu uvěřit. Moje mysl se naplnila smutkem společně s žalem. Postavil jsem se a podíval se na sestřinu tvář. Snažil jsem se ten pohled překonat a ustát to, abych se znovu nepozvracel. Odpusť, sestřičko, že jsem tě nedokázal ochránit. V rohu stála židle přikrytá nějakým kusem látky. Vzal jsem ji a zakryl s ní tvář své sestry. Pak jsem si ale všiml, že na židli leží notebook. Vzal jsem ho do batohu a zmizel odtamtud. Prolezl jsem úzkým průchodem ven a vyběhl po schodech nahoru. Vytáhl jsem telefon a přivolal policii. Po příjezdu jsem jim vysvětlil, co se stalo a předal jim notebook. Když mě policie odvezla domů, vysvětlil jsem matce a otci, co se stalo. Reakce obou přišla současně. Pak mě společně objali a začali naříkat. Já však mlčel. Pustil jsem rodiče a šel do svého pokoje, kde jsem se zamkl a zůstal tam několik dní. Přičem jsem přerušil veškerý kontakt s rodiči a přáteli. Policie zatím prohledala podzemí toho domu a našla mou sestru. Z notebooku, který jsem předal policii, vytáhli záznamy z kamer rozmístěné v prostorech budovy, ale také i videozáznam, kde znásilnili a umučili mou sestru. Podezřelými se stali 4 bývalí příslušníci 6. první skupiny speciálních sil, kteří byli obviněni z vraždy a kanibalismu, avšak nebyli nalezeni. A tak pátrání stále trvá. Pak jsem si ale vzpomněl, že jsem na místě pořídil záznamy, a tak jsem se je rozhodl důkladně prohledat. Na žádné fotce jsem nenašel žádnou osobu, která tam neměla co dělat. Pak jsem si pustil natočené video, už jsem ho chtěl zavřít, když jsem si v jednom rohu místnosti všiml odrazu světla. Rychle jsem záznam přetočil a přiblížil. Stuhla mi krev v žilách. Byly tam lidské oči. Postupně jsem pak rozeznal rysy obličeje. Nemohl jsem tomu uvěřit, když se za mnou ozvalo tiché zavrzání parket. OK, dámy a pánové, doufám, že se vám creepypasta líbila. Mně se docela líbila, ale přišlo mi tam takových několik jako chybek, které mi docela pokazily ten zážitek. Takže schválně, jestli se se mnou ztotožníte. Za prvé, mi přišlo divný, že ho jenom omráčili toho kluka a víceméně ho tam nechali. A jakoby buď ho nevzali sebou a nezabili ho, když to byli jako nějací asi vojáci, jako trestanci, nevím, ne, jako byli to vojáci, ale jakoby asi ne úplně nějací svatí. A prostě to mi nedávalo vůbec smysl, proč ho tam jako nechali jako v tom baráku, proč ho třeba někam neodvezli, nebo já nevím, ho nezabili spíš prostě, když jim to asi nebylo cizí. To mi vůbec nedávalo smysl, proč by ho tam jen tak nechali. Ale OK, whatever. Druhá věc, mi nedávalo smysl, jakoby, že by tu holku vlastně zabili a potom by jen tak odešli a nechali tam veškerý důkazy a všechno. To mi nedávalo zase smysl. Jakoby, chápete? Oni ji zabili a prostě pak si řekli, hej, oži, hej, serem na to, jdeme pryč, prostě, hej, jdeme dom, prostě necháme tady všechno, důkazy, všechno. Jako to mi přišlo hrozně divný, že tam vlastně borec jakoby šel víceméně do toho podzemí a nikdo tam nebyl. To by přišlo úplně totálně divný, že by tam ti borci nebyli. Další, a hlavně tam nechali ty důkazy, jako třeba ten notebook. To mi přišlo hrozně divný, takový jako nedomyšlený. Další nedomyšlený bylo, že tam borec prostě dojde a jakoby prostě si tam chodí, jako podle toho, jak to bylo napsané, tak mi přišlo, že tam borec prostě chodil jak na procházce v parku, víš co. Což jako já být někde, kde prostě hrozí nějaký nebezpečí, jak se tam chovám úplně jinak. A taky ten argument, že asi nebudu volat policii, proto radši půjdu do bunkru, kde jsou nějací nebezpeční nejspíš chlapy, než aby šel literally 3 minuty po schodech nahoru a zavolal policajty. To mi přišlo úplně totálně taky stupidní. Ale OK, whatever, můžeme argumentovat, mi to bylo třeba děcko. Whatever, whatever. Ale potom mi tam přišly divný prostě některý ty názvy, třeba to, jak řekne, že jeho sestra byla jako rozložená propiska, to mi přišlo prostě, nevím, mě to tam prostě nesedělo, to vůbec nenavodilo takovou tu creepy atmosféru, spíš to bylo takový, že jsem se chtěl začít smát, že mi to přišlo jako, že možná jsem morbidní jenom já, možná jsem, jako říkám, možná jsem debil jenom já, ale mi to přišlo hrozně, jakoby, že se to tam nehodilo vůbec, ale vůbec se tam nehodilo tady tohle přirovnání. A pak se mi tam nelíbilo ještě jedno přirovnání, ale to si teď nejsem úplně jistý, co to bylo. Jo, už vím,
Mám mi tam přišlo divný to s těma zombíkama, jak tam autor napsal něco jako, že v zombie filmech je to takhle, ale vidět to naživo je něco jiného, to mi přišlo úplně, jakože to tam vůbec nemuselo být, to mi přišlo úplně zbytečný, jakoby, jako každý ví, asi každý normální člověk ví, že ve filmy jsou filmy, realita je realita. Mně to přišlo takový prostě úplně navíc ta věta, úplně zbytečná, taky mi to prostě nepřidalo na té věrohodnosti, jakoby. Tohle by normální člověk podle mě neřekl, kdyby viděl před sebou rozsekanýho nějakého člena rodiny, tak by neřekl něco o zombie filmech. To mi přišlo hrozně taky zbytečný. Každopádně i tak se mi to docela líbilo, bylo to dost zajímavé, originální za mě, ale kvůli tady těm chybičkám, které mi to trochu pokazily, bych tomu dal asi takových 6,5 z 10, kdy mi to tady tyto věci mi to prostě trošku jako ubrali na takovým tom napětí a té realističnosti, ale whatever. Dal bych tomu 6,5 z 10, klidně napište, kolik byste tomu dali vy. Já doufám, každopádně se vám creepypasta líbila, doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa. A mně nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek dne, ať se vám daří a mějte se krásně. Zatím ahoj.